Jste čekali, že bude mít na sobě mít pláště čerta, co? V tom případě je jasný, kdo je kdo. Že? Aspoň vám. Mně taky. Protože to skutečný peklo, co si můžete vzít na sebe, je tohle. A tohle. A dnes vás samozřejmě mimo jiné čeká ještě nedobrovolná soutěž Módní peklo, kterou mám na starosti já a můj oblíbený porotce Váša, který velmi rád hodnotí outfity ostatních. Ovšem, neutíkejte, nebojte, je to nedobrovolné. Přesně tak. A peklo Módní bude až za chvilku, protože teď bude peklo cvičební a peklo akrobatické. Ale než bude peklo cvičební a peklo akrobatické, tak dovolte, abychom vás přivítali na dnešním večeru Eňo Ňuňo na téma peklo. Každý vidí peklo jinak. Pro někoho je to čert, pro někoho je to Váša a pro někoho je to třeba koberec. To uvidíte sami. Doufáme, že se pobavíte a že si to užijete s námi a že nám neutečete. Tak a já bych přikročil k prvnímu číslu. Já taky.